a městě už v podstatě rozdělený sektory. Do piči! Ororo, tu husky jsme 15 rok. Misfire, misfire, misfire! Misfire, misfire, je to koko. Si tu střelbu, nebo si tu zbraň zajistí. Asi jasně Toro, pokračujem dál na misfire prostě. Ty střelo hlena, není tady na střelbu. Oro, tu husky rozumím. Oro, oro, zde šakal, já se z nás taky posedu, přijem. Já se posedu víc. Ty se posedu, tady Oro, no a pak...